Oh. OK. Shoutout Karlovy Vary. Jste ready? Kámo, čumrek. Hej. Naběhnu na beat jako hádej, co by bylo. Dokonalej den, to se mi ani nesnilo. Můžu místo sebe dát ty 5letý dítě smrde. Vím, že by tě to dítě dneska porazilo. Wow, ty vypadáš jako Fredka, vybanej p***čus, nechtěná dívka. Přijel do Prahy krmit holuby, repuješ, jak kdyby ti to napsal Kajumi. Wow, frajer už má nervy, nemluv na mě, mezi náma nejsou derby. Mluví miry, jsou nedořešený díly, já rozdám tě tak, že se rozložíš na díly. Stejně sám sebe urvi, jedu jako drak, seber se a ři. A teď vám řeknu to, co nikdo neví, mě nemůže dysit někdo, kdo má dámský přirození.